Dobrý den, zvědavci. Máte se? Pohoda, že jo? Klídek. Ale přitom si vůbec neuvědomujete, jaký neklid právě teď probíhá pod vašima nohama. Ale ne u sousedů opatroníž, ale podstatně hlouběji. V tomto díle Neskreslené vědy zjistíme, proč vlastně zemský povrch vypadá tak, jak vypadá. Řeč bude o tektonice. Slovo tektonika pochází z řeckého slova tekton, které znamená stavět. V geologii se tento termín používá jako označení stavby zemské kůry. Planeta Země se skládá ze tří základních vrstev. Jádra, pláště a kůry. Místo, které nás dnes bude zajímat, se nachází zde. Tady pevná krystalická hmota, tvořící zemskou kůru, respektive litosféru, přechází do svrchní části pláště, astenosféry, která je částečně natavená, takže plastická a může tak pomalu téct. Po této natavenině se pohybují litosférické desky, což jsou rozsáhlá tělesa o rozměrech kontinentů, tvořená pevnými horninami. Ty se neustále posouvají a například i díky tomu došlo v minulosti k roztrhání původní prapevniny, Pangeji, a vznikla dnešní podoba světa, tedy svět rozdělený na několik kontinentů. V současnosti tvoří svrchní slupku Země 12 velkých a několik menších litosférických desek. Jak už jsme si řekli, litosférické desky se neustále posouvají. Proto dochází na jejich okrajích k intenzivním geologickým procesům. V závislosti na tom, kterým směrem se vůči sobě desky pohybují, rozlišujeme tři základní rozhraní desek. Rozbíhavé, desky se pohybují od sebe, zbíhavé, desky směřují proti sobě, a transformní, desky se pohybují podél sebe. Tak a teď se podíváme podrobněji na desky rozbíhavé. Když se litosférické desky pohybují od sebe, horniny se dostávají do takového napětí, že se prostě někde roztrhnou. Na povrchu Země tak vznikají dlouhé prohlubně, příkopy, kterými směrem vzhůru pronikají natavené horniny z vrchního pláště. Proto je roztahování litosféry doprovázeno sopečnou činností. Děje se to především uprostřed oceánů, ale i na kontinentech. Na dnech oceánů vzniká tímto způsobem nová oceánská kůra. Díky neustálému přísunu horkého materiálu z hlubin Země, který se trhlinami vylévá na povrch, vznikají protáhlá podmorská pohoří, takzvané středooceánské hřbety. Jsou to nejdelší horská pásma na naší planetě. Ještě delší než Andy. A Andy jsou nejdelší. Důkazem rozbíhavých pohybů horninových bloků na našem území v minulosti jsou oblasti hnědouhelných pánvých pod Krušnohoří nebo kopce z vulkanických hornin v Českém středohoří. Druhými v pořadí máme desky zbíhavé. Při pohybu litosférických desek proti sobě dochází někdy k jejich srážce, kolizi, kdy se desky skrabatí a vznikne nové pohoří. Takto vznikly například asijské Himaláje s nejvyšší horou světa. A nebo dochází k tomu, že se jedna deska zasunuje pod druhou. Zanořovaná deska se tak dostává do zcela jiného prostředí, než byla doposud. Je vystavena vyšším teplotám a tlakům. To vede k tomu, že se horninové prostředí nataví, vznikne magma a to může vystoupit až na zemský povrch, kde vznikne sopka, respektive celý řetězec sopek. Sopka, respektive vulkán, pracuje na tomto principu. Nejhlouběji je magmatický krb. To je velká zásobárna magmatu. Z něj vede k povrchu Země jeden či více přívodních kanálů. Na vrcholu sopky je zpravidla kráter, pozůstatek předchozích sopečných výbuchů. Sopečnou erupci způsobí tlak plynů, které se náhle uvolní z vystupujícího magmatu. Bum, prásk! No možná ještě víc. Láva vyvržená na povrch následně chladne a vytváří sopečná pohoří. Ta nalezneme jak na kontinentech, tak i na dně oceánu.
podmořské sopky se neustálým přístupem žhavého magmatu zvětšují a zvětšují a zvětšují a můžou tak dosáhnout až nadmořskou hladinu, kde vytvářejí sopečné ostrovy. To jsou třeba Kanárské ostrovy. Tak a třetím případem pohybu litosférických desek je pohyb transformní. To je ten, kdy desky putují vedle sebe buď to opačným směrem nebo stejným, ale různou rychlostí. To znamená, že jedna deska je rychlejší, druhá pomalejší, tak jí předjede. No, pojďme dál. Plocha, která desky odděluje, se nazývá transformní zlom. Četné transformní zlomy například protínají středooceánské hřbety. A to díky právě tomu, že rozpínání a vznik nové oceánské kůry neprobíhá stejnou rychlostí po celé délce hřbetů. Nejznámějším pevninským transformním zlomem je San Andreas v Kalifornii. Vzájemný pohyb litosférických desek má za následek zemětřesení. K těm nejsilnějším dochází právě na okrajích pacifické desky. A to je v Indonésii, Japonsku či Střední a Jižní Americe. Vězte, že předchozí informace jsou celkem čerstvé. Sice už koncem 16. století uvedl holandský kartograf Abraham Ortelius ve své práci myšlenku, že Amerika byla od Evropy a Afriky odtržena, protože si všimnul pobřežních linií těchto kontinentů. Ale na vyřešení otázky, jakým způsobem, tak na to se čekalo až do 60. let 20. století. Tehdy představil Američan Harry Hess svoji teorii o pomalém proudění zemského pláště pod litosférou. Zároveň se díky moderní technice podařilo vědcům zmapovat reliéf dna oceánů a přesně zdokumentovat místa silných zemětřesení a aktivních sopek. A tím se vlastně podařilo odhalit hranice jednotlivých litosférických desek. Tak, a jsme zase na konci. Ale jestli to bylo nikomu z vás málo, může se tomuto oboru věnovat i nadále. Myslím, že to bude hodně dobrodružný.